Tak, je to super. Takže dobrý den. Jo, já vás vítám u mého prvního videa na hru Call of Duty 2. Je to jenom zkouškové video, protože mám slabý kontakt, chci zkusit, kolik to vydrží, ale to Call of Duty je strašně slabý oproti LOLku, které bych chtěl nahrávat, takže uvidíme, jako to binze. Jo, tady můžete vidět na rohu obrazovky, že mám tam nastavené 30 fps, takže mi to skáče na... Ježiš! 1 fps! A? Tak jo, to se dá už. 14 fps, to je klasika. Tak, tady to máme, tady jsme byli, granáty jasně dělej. To jak dlouho vybuchuje? Nějaký polský granát. Tady bude, dívejte, jak tady bude. Jo, bude tu. Kurva, není tu. Tady si ty zmrde, co? Mám to na nejtěžší obtížnost. Je to tak, ale nedá se to vůbec srovnat s multiplayerem. Protože... Ču na něho. Nemůžu vylet kopec. Co tady mám dělat? Sniperis. Ploužím se, blížím se. Žije ještě, ne? Oni mají střely ocelové. Dojebal, ty si to dojebal. Johnny, ty jsi zomrel. Odkud střílí? Já pogranatujem, ty koko, vyjebal. Umřu. Dobre, ježiš, kulomet. Není kulomet, tak co mu je? Kde měl? Co měl? S kým byl? No, asi někde trefí, ne? Jaj, dívej na mě. Aha, Zítra, já vím, granát. Hodím si ho k sobě granát. Tomášku, kde se nastavuje, prosím tě, obtížnost? Já nevím. Neví, typek neví. Ale já to umím hrát. Viděl jsi to? Jo. Já umím hrát, že toplý a to. Mě vysnajprovali granatom. Udáš, hej, co to je? Co to je? A tenhle užije. Jo. Dobré, jeden, dobré, žiju. Ne. Ty pičo, tady to je. Tak ve válce skutečnej. To tak bylo tak, jako? Ve válce? Ty pičo. To ti typci byli šílení. Já, to takhle je, ty je grát. 6 hodin vybuchuje, Je. Dobrý den. Já jsem se nedostal dál, jsem. Boj 116. Dívej se, granatu máte kolik, buzeranti. To kde nosíte? Aha, takže on jednou trefí a já už jako... A já můžu 100krát, tak. Dobré, jdu na to. Challenger. Já se nejdu! Přežiju. Pičo, granát. Granát, 6 granátů, hej! Ty pičo. To je hardcore, hej, tady. To je hardcore, normálně. Ty pičo. Co on má, jak to jmenuje? Jak se to jmenuje na ty broky, ne? Vzduchovka. Rychlo další granát. 400 granátů. Já mám tež ale hodně granátů to. Kde to beru? Teď jsi zase tady? Oni jsou všude ti typci. Je. Přežiju. Ty pido, ale no, čo ty si robil? No, Petrios, Alvajstalk tu ding, no jasně. No, jeden granát sem, no. Druhý granát sem, no. Už znám. Jsem to projel skoro, ne? Ne, teď už vážně, děcka.
Dívej, bum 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 bum, nejsi. Kde je ten? Bum bum bum. Ale já nechci... Tam je. O! Ty piči, hej! Pičo, mám nervy! Dobré, granát sem, granát sem, granát sem! Nechci umřít. Ty mi Joino jednak nasval. Však, hej, ne. Už to je tak asi jako srandy. Tady granát. Tady granát. No dělej, vybuchni. Ty pičo. No, ty pičo, nevím, kde jsem. Kde jsi, hlavonožec, pojď sem, já tě pojebu. Ty pičo. Pičo, ten kopec prostě nejde vít. Granát, ty zase 6 granátů, normálně to není... Jde se tam dostat? Ne. Jakože střelím a jsem... Ne, nejde? Ne, ty musíš dřív zabít úplně všechny vojáky a pak si to... A pak oni tam ti vylezou už. Je to vykopnou a pak... Jo. Oni prostě ví dřív než... Ani já nevím, že tam budu, ani to ví. Proti kompu vyjebanému. Teď tam může chcipnout všichni. O. To je nějaká Normandie tady, fakt. Ty, co? Jako do piče, jak? Však tady je zmrt. Byli sníh. Jak to mám čuchat do piče? No to... Už to nebaví, tak si tady dělá. Nic, děcka, kašlu na to. Budu zkusit lolko, třeba Aram. Jak to půjde, tak normálně budu úplně šťastný. Život se mi změní, jo. Dobře, tak se mějte a... Jen tak jakože like nebo tak, jako jo. Ještě žádnej nemám. Takže byste byli jako hodní, jo. Děkuju moc a třeba zítra, jo. Čáves. Děkujeme.